Když se nám blíží další termín konference Edge Open Space, tak objíždím jako obvykle partnery naší konference. Tentokrát sedím Moro Systems s Radkem Teichmanem, což je CTO. A budeme si povídat o věcech, které se udály v Moro Systems, například jaký jste navštívili konference, jaký máte zkušenosti s pořádáním hackathonů, protože to je taky zajímavá věc, která mě nadchla. Tak možná jenom na začátek takový představení. Moro Systems pracuje jednak na zakázkovém vývoji. Vy děláte hodně transakční systémy, pokladní systémy, intranety nebo pro eBay děláte. Potom vlastně máte, řekl bych, partnerství pro Atlassian. Jste nějakým platinovým partnerem. Takže vlastně nasazujete Atlassianí produkty tady v Čechách. A pobočky máte Praha, Hradec, Brno, Bratislava. To je poměrně dost. Kolik vás teď je? Je nás teďka asi 160. A ta distribuce mezi ty pobočky je zhruba tak, že Bratislava nás je 20. Tady v Praze sedíme v minimálním počtu. A v Brně nás je teďka nejvíc. Tam je nás asi 70. Zbytek je v Hradci Králové. No a taky spolupracujeme se spoustu lidma po celé republice. Takže někteří sedí doma, pracují remote. Mm-hmm. Máte někoho ze zahraničí, remotně? Zatím teďka nikoho ze zahraničí nemáme, víc si říkáme, že potřebujeme tu firmu přepnout do angličtiny, abychom s tím byli schopni jako pohnout, ale zatím to tak není. Ještě se tam zapomněl jsem na něco z té škály produktů, co děláte, něco význačného, co jsem opomněl. Jasně, zmínil bych určitě Ametyst, což je vlastně náš nový produkt na bázi Atlassianu. Jedná se v podstatě o, řekněme, tool pro projektové řízení, který má za úkol velice jednoduše ukázat, jak na tom aktuálně projekt je. To znamená, podívám se do Jiry a na základě reálných dat z systému vidím, jak si projekt stojí na bázi, řekněme, takového semaforu. Takže to je produkt, na kterým pracujeme už vlastně zhruba druhý rok, ale teďka jsme vlastně udělali první implementace u našich zákazníků a teďka pracujeme na nějakých dalších verzích. Mm-hmm. Takže taková prostě online projektová svodka, kde jsou vidět hned stavy. Přesně tak. Ta hlavní výhoda je, že to je vlastně real-time na těch datech, které jsou zadaný v Jiře. Mm-hmm. Ještě mě docela upoutalo, že vy jezdíte hodně na konference. Kde pak jste třeba letos byli a co hlavně zajímavého jste si odsaď odvezli? Jasně, tak letos jsme navštívili zase spoustu konferencí. Ty konference my využíváme jako další rozvoj pro naše lidi. V podstatě jsme dospěli k tomu, že když je člověk už prostě senior nebo na nějaké, řekněme, úrovni, tak nějaké školení nebo něco takového, tak pro něj už není úplně ideální. Takže jsme začali kluky a holky posílat na konference, které si vyberou. Letos jsme vyrazili na Geekon, Devox, GoTo do Amsterdamu a na mnohé další. V těch konferencích letos se hodně ukazuje, že ten svět se posouvá k nějaké reaktivitě a k minimalismu. Ta reaktivita, ta už se tady cítí dlouho, vlastně když byl Jürgen Heller u nás v Brně, tak už o tom reaktivním přístupu mluvil, i o těch reaktivních databázových přístupech a podobně. Zatím se o tom řekněme víc mluví, než se to reálně používá, ale ten svět tomu pro mě spěje. No a ten minimalismus, ten je zastoupený zase frameworky, jako je Quarkus nebo Micronaut, o kterém se mimochodem mluvilo minulý rok na J Open Space. Mm-hmm. A Graal VM, což je zase věc, která má nějakým způsobem minimalizovat dopady paměti v rámci Javy. Takže to jsou věci, které jsou určitě zajímavé. My sami vlastně si s touhle myšlenkou hrajeme, protože děláme právě nějaký monitoring pokladních systémů, kde ta minimalizace je nutná. Takže přemýšlím nad tím, že bychom právě ze Springu přepsali tu aplikaci například do Micronautu a použili možná i Graal VM, pokud to bude do budoucna možné. No, tam se dokonce zmiňoval, že ty pokladní systémy ještě pořád běhají na Windows 98 a 128 MB paměti a první záležitosti, to už je. Je to pořád bohužel poměrně takový rigidní prostředí, takže s tím neustále bojujeme a pořád nás tam ty zákazníci peskují, že to žere moc paměti a že potřeba s tím něco udělat. Takže možná, že i tohle je cesta, jak z toho ven. A jaká verze Java vůbec na těch systémech ještě dokáže běhat? Já jsem teda nikdy takovýhle problém neřešil. Jasně, tak používáme Java 8, kde to jde. Tam, kde to nejde, tak máme i Java 6, protože přece jenom ty staré systémy tu 8 neumožňují, takže tak.
Mm-hmm. A vy děláte čistě Java vývoj, nebo jaký další jazyky nebo prostředí u vás děláte? Jasně, původně jsme ryze Java vývojáři, ale postupem času se u nás ty role specializují. Teďka už prostě máme plnohodnotný backend a frontend vývoj. Ten frontend je zastoupený primárně Reactem a Angularem, takže řekněme JavaScriptový vývoj. Mm-hmm. No a pak máme taky, řekněme, část, která se věnuje mobilními vývoji, jak nad iOSem, tak nad Androidem, a tam používáme Kotlin. Ten Kotlin teďka začínáme používat i na backendu, protože se ukazuje, že některé ty prvky toho jazyka jsou dost pokročilé a nevíme, kdy se jich dočkáme v Javě, takže chceme vyzkoušet dřív, než v Javě budou dostupný. Mm-hmm. A potom ještě mě zajímalo to téma těch hackathonů, protože já nevím, my jsme začínali ve stejné době, protože i my ve Forestu pořádáme tyhle ty interní hackathony. Jaký z toho máš, dejme tomu, závěry nebo zkušenosti? Jako, daří se vám to? Baví to ty lidi? Nebo co vlastně se tam podařilo udělat na těch hackathonech? Já si pamatuju, právě jsem se lehce inspiroval, že si pamatuju tvůj článek o tom, jak se to Fedži rozjížděli. My jsme tuhletu akci začali dělat někde 2 roky zpátky, děláme vlastně dvakrát ročně, jeden hackathon vždycky v Brně a v Hradci. Ten přístup je, řekněme, různý. Jakoby je těžký proto se na dobrovolníky, že většinou to děláme, řekněme, zpátka na sobotu, takže ne všem se do toho chce, ale vždycky se tam sejdeme minimálně ve 20 lidech a pracujeme na zajímavých věcech. Například letos jsme si vyzkoušeli některé ty věci z hackathonů, takže udělali jsme zkušební projekt v Micronautu i v Quarku. Mm-hmm. Nad GraalVM i nad klasickou Javou. Nedotáhli jsme to bohužel tak daleko, abychom udělali nějaký performance testování, ale minimálně jsme si vyzkoušeli, jak se s tím pracuje. Tak ono už na startup timeu by tohle mělo být jako doznat, že jo? Tam principem je ta předkompilace. Ano, takže princip je ten startup time, který nás na druhou stranu zase tak tolik nezajímá, protože já to vidím tak, že ten startup time je zajímavý tam, kde potřebuješ často restartovat. Typicky si dokážu představit, že ten startup time využiju například při přepisu z AWS Lambda. My používáme i Lambda na nějakých projektech a typicky zákazníci chtějí, aby to bylo do budoucna portovatelný mimo AWS, takže tam přesně vidím, že by se to dalo použít, ten startup time. Tady u těch projektů, kde to cílíme, ten monitoring těch pokladen například, tak tam jde o tu paměťovou náročnost a řekněme dopad na ten systém primárně. Mm-hmm. Tak jo, tak možná ještě a na závěr taková otázka na tělo, s čím hodláš přijet na letošní Open Space? Máš už v hlavě nějakou přednášku? No, zatím nemám. Bohužel zatím teda ještě nevím, jestli vůbec zarazím. Každopádně, pokud ano, tak se budu věnovat zase pohledu na to, co děláme vlastně ve vzdělávání lidí. My se hodně věnujeme těm knowledge leadům, pořád si s tou myšlenkou nějakým způsobem pohráváme a předěláváme ji. Takže to je něco, co mě neustále jakoby zajímá a rozvíjím to. Ten koncept už jsme několikrát předělávali, já jsem na minulém Open Space mluvil o tom, jak k tomu vzdělávání lidí přistupujeme. Ten koncept se zase vyvinul a teďka už to vzděláme malinko jinak, takže bych možná mohl nazdílet, kam jsme to posunuli. Mm-hmm. Tak doufejme, že přijedeš a že se budeme moct dozvědět, co se za ten rok odehrálo. Jasně. Tak díky, Radku, za rozhovor a děkujem za partnerství. Díky.